Jsem pro zachování naší suverenity v rámci Evropské unie a proti nadbytečnému evropskému byrokratismu. Jsem pro přijetí eura jen na základě referenda. Jsem proti zbytečným euroregulacím a proti splácení dluhů nezodpovědných států. Všichni si neseme odpovědnost za své vlastní činy. O své budoucnosti si rozhodujeme sami. Volte pro naši zemi, volte mne.